Ahoj, já jsem Lukáš, jsem s Anetou, hrajeme Minecraft. Ahoj, Anet. Ahoj. Ty co děláš? Tohle je zet, aby jsme neviděli. Co bude dělat? To je pravda. To ti pomůžu. Teď tím, co budem dělat? Nějaký challenge. Stavět baráky. Stavět baráky. Ne, budeme stavět ten barák, ale druhé ještě nich musí utéct. No, už to, počkej, ještě. Teď to udělali. No to trošku takhle. Takže máme. Hle, zombík. Ahoj, zombíku. Prostě všechno máme vlastně. A musíme udělat co nejtěžší. Tyvo, já jsem se byl omalen. Já ještě nemám. Dneska, že nemá soptec? No, to já nechci. Chyněla? A ne, uděláme si spolu asi ten domeček. A to mi nelíbí, jako. Uděláme spolu? Jo. Tak pojď už. Tak jo. Dřeva, skla, jako. Já vezmu sklo. Já budu stavět. A já dřív. Tak. Vezmeme tohle sklo? Jo. To je dobrý. Jak bys chtěl to sklo? No, ještě máš bloky. No, mám. Ty to jich skládám. Já ještě stavím. Ty vole. Je, creeper. Kde pojď? Co? Kam se uletěl creeper? Kde jenom jedno, dvě jenom, no stačí takhle to dělat, na maně, ale teď si to ukážu, kde skončím, takhle, ne, končí? Ne, takhle, a tady ještě máš. Tak, teď udělám mezery. Ty vole, já nemůžu se. To je očko, to je. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 4, 5. Uděláme strašně velkou mezeru. Ne, počkej, takhle. Ne, já zase, to se bude. To je chyla, je chyla, choba, ale je. Tak, Anet, to takhle, jsem ti to označil. Jo. Takhle normálně. Ale tady máš ty mezery. Ale nechci jako doplnit. Já doplním, jenom já jsem neviděl jako kam ty skladceš. Normálně takhle na dvojky. Uděláme druhý patro? Ne. Až to? Pak. No. No jakoby až uděláme no, tohle, tak to uděláme. To je moje dolní a ty bude mít hodně, jo? Tak budeme mít společné ten velký. Ne, máme ještě společný. No, že prostě budeme mít střechu půdu. Nemusíme mít. My můžeme udělat plochu. Ale můžeš už stavej. Můžeš tu mezeru tamhle tu velkou do šedýho. Jo. Počkej, kde je to? Ještě tady to zaplníme. O, to je ještě jiné sklo. Já to dělám takhle jako. Tam je zombí malej. To je prostě to, aha. Ty si rozbíhá. Tady když je to. A teďka to tady zaplní. Co je to?
počkej. To dělá. Já ho kusím. A tady to chodí na pojď. A ještě tady uprostřed. Já ho kusím. Zbíra auta. Zbíra auto. Tak. A tam to tam mezi těma sklama. Tak. Nejši tam dole, dole to máš. Ne, já se vím. Ne, já nechci. Ne! Já to nechci zavět, já se tady kolem ani jako tohle. Tohle jenom. Jako kolem. Kde jsi? Já jsem to potřeboval, jo, teď se vím. To. No, jestli mě to se trošku odpojí. Nevím, ale bude to lepší. To bude šanda. Jaký máš to dřevo? Normální. Zapoň to pod tím. Ne, jo, tak jo. Tady je vesničan. Ne, ne. Kde je? Tady, za mnou, pojď sem, ty bo. Co to má? Ale, počkej, nebude podvodní. Prosím, co to bylo? Ne. Hej, vesničané. On má falešní. Falešné. Zabijeme. Tady máš. Kuže. No od toho kýpra. Ty vole. Hej, zapoň to. Já už to dělá. A ty tam toho. Tam hoří skeleton. Jaký je kostlovec? Jo. Dobrý. Taky asi. Takže on se tam. Co ty děláš? Vypustila jsem auto. Zavaď. Tady to dáme s tímhle. Kdy tam přiště se? No tak tam jdi. Já se to nemůžu. Počkej. Počkej, tady, ne vole, no jak tu uděláme tu plochu, no počkej, jak... já už vím jakou, takhle, a ne, uděláme tuhle, a jak mám, počkej, ty dveře uděláme, ne, takhle, takhle, já tím stavím, to postavím, tak stavím přes tou zeď. Tak. Ty staví co? Porta?
Proč to děláš, Anet? Jo! Ty děláš! Co to je? Ty něco máš špatně. Ty, Lukáš? Jo. Ty tady ještě, tady něco mi nepřipadá. Pojď, je to takhle. Tak by, takhle. Já vím. Takhle. A budeme tady pojď, že je takový divné L. To já nechápu. Tak to tam přijde. No, ještě jsem jen ten domaček. Jestli máme pomoct. Ale já tak se to dělal. Já jsem to dělal hodně. Víš, jak se dělá A? Ty jo. Se sedmi. A to je moje místečko. A on co lidi? Chceš být zdrženě o malé? To to dělá hodně. Tak. Šuluky? Jo. Za chvilku to budu mít. A ty budeš dělat tu střechu, jo? Ano? Protože jsem řekl. To je stejný dlouhý jako to kamení. Bude mi taky ona musí jako pomáhat. Oh my god! Pes se spadnul. Jo. Pomoc. Ano. Za chvilku. Anet? Proč jsi to vynechala to sklo? Já jdu objevovat. Tak, takže... Co to udělá? Proč tam dělá otázník? Ne, ty to dělá srdíčko, já to vím. Ovo, nic. To jsme udělali. Já už jsem to udělal hned. Luky,
srdce. Tak. A budá se. Pojď do kýpru. A ne. A já mu zavřu. Pojď sem. A ne, rychle, rychle. Teď máme kýpra. Já se chytím kýpra. Já nevím. Já nevím. Ne, já ho nezabiju. To byl náš hlídač. První. Nezabij ho. Co jsi to byl? A já nechci, že jsi ho zabila. A tady jsem. A ne, pojď mi pomáhat už. Ne, ty jsi zjistila, že mi to nevychází. To se udělá špatně zase. Tak si vidím. Ne. Divné srdíčko. Ty jsi takové. Jo? A trošku jako zmenší. Jo. Má to. A nevík by ano, tak už mi budeš pomáhat. Já nechci to už dělat sám. Tak já jdu za tebou. Jde jako taky tu střechu. Jde mi kusím třeba, prosím. Počkej. Tak stavě tuhle, tuhle. Já nemám. Máš. Hadi. A díky mám jenom čest. Máte. To nebá, jak se bez životu. Tak to jde normálně. My to točíme 18 minut. Prosím, už? No to je dlouho, ale nebá, budeme pořád stavět. Až dostavíme. Tak, pořád budeme stavět. Co máš? Dobrá, já si se koukne, jak to je. Je. Ano. Tanec. Jo. Já jsem pryč. A žádné zapomněl, kde jsem.
Já se eu vou vender do Sam. Tam je něco velkého. Vidíš mě? Ne, to za jako nevědomosti. Takhle. Vidíš můj mač? Čekej. Říkaj taky, jo? Nevědomosti. Ale kam to letím? A se jako duchu, veď? Jsem duch? Rybářský kůl... Ne. Hej, kde jsi tam? A co já ukážu? Ty jsi směšně. Hele. Ty koukal zadek. Pojď, počkej, koukej se nahoru. Ono, stoj. Hele. Koukej se nahoru, jo. Koukej se. A říkaj, kde jsi? Kde jsi? Jo, tady jsi. Hele, koukej se na mě. Koukej se nahoru. Dobrý? Jsi udělal velký. Ty jaký uděláš? Ne, pro mě? Ne! Vidíš to hned? Jo. Jak je ten stín? Ty vole! Ne, ale ty jsi nahoře, co? Mně. Ty vole. Ty jsi za mnou. Aha. Co? A ne, kde jsi? Ty jsi za mě. Ne. Ty jsi mě zabila. Máme, kde jsi? Mama, kde jsi? Já to vypiju. Mléko. Vypiju jaké mléko už. Kde jsi? Máš ho. Jsem vidět? No tě nevidím. A ne? No. Já se, ty jsi, jak jsi mi zabila. Ne. Jo. Ne. Počkej, já se... Kde jsi? Stavím do noče. Kde jsi ty? Já tě nevidím. Kde to jsi? Kde to jsi? Co děláš? Já už tě vidím. Jdi zpátky. Jo. To je divné. Ne.
Počkej, ty tam vidět náš domek. Ufos. A už mě nezabíjej. Já jsem tě nezabila. Co? No, ještě stavě. Stavím. Chceš tu pod tu čokou? Ne, ještě ne. Tak to ještě dělej. Jo. No, ale nějaký svět trošku zmizel. Ty už zmizí. Počkej, já jdu se někde. Jo, jo. Ne, a ne. Už? Jo. Počkej, já ty zabiju, jak jsi mi taky zabila. Zkusím. Ne. Než já můžu zabít. Pědo. Nedělej to! A ne, pojď sem. Dělej to tady. Anet. Anet, ne. Tadyk. Tadyk. Tadyk, ne, to je bomba. Anet. Jsou tam pavouci a kýprové a našeho domu. Co? Je po zemi. Cípni, cípni. Cípni. Víš, že... Kde to je ten tvoj? Pět, pardon. Víš, že... Netopír, netopír. Tadyk. Ne, netopíre. Ne, netopíre, prosím, vrce, prosím. Nebojte na něho cílet. Už je venku. Hele. Musí dívat. A ne, potom. Potom. Počkej, jakou raketu jsi poslala nahoru? Jakou? Uká, prosím. Jadnou. Co přestal, co mi to seká, prosím. Já nemůžu, počkej. To je zopří. Ahoj, zmizím. Nahoru. Cože? A ne, já
langsam. Tomáše? No, to asi celý. No, to máš. Netopíl. A nech mi ho, já chci ho to celý. Co mi dá? Ne, já si to chvál. Dej mi to netopíle, debile. Pohda. Ne, nedá. Je hnus. Necíl nemůže. Já si cílím na svoje. Uděláme si terč. A ne, ty stav tam, tu šechu. Jo, ano. A ne, neslyšel ano. Ne, ty cílí, já to vím. Já to budu dělat takovou zkoušku, šílení. Na jednu ránu, veď. Protože ty máš jiný luk. A proč to hoří? Hoří! Co? A to hoří. Co? Ten luk. Tady je to. Ale fakt hoří, jo. Jde. Jo. Na dvě. Taka. Ne. Já jsem se chtěl tak prokopat a odpálit to tady. Yes. Jo. Slyšela se to hned. Já třelem. Nic, já budu se věk. Да, я место. Почему не? Aha, já jsem slyšel výbuchy. To bylo moje. Já jsem tě nemá nic slyšel.
Ale se v tu přechu, prosím. Smutně koukám. Já budu dělat bazén, jo? Jo. Je pěkně velký a záchody uděláš. Jo, záchod, oj. A záchody tady běžně, myslím. No, já nechci záchody. My nečujeme. Já nevím. Nikdo je neudělá. Na moje záchody. To není ten to. Budeme chodit ven. No, tak bude dobré. Čekaj, ne. My to děláme dlouho. A ne, to se nehodil první. Že kdo se nehodil? Ty, nebo ona první. Jaký první? Já jsem se narodil o dva roky první. 2008 a já o dva roky potom jsem se narodila. 2008 ne. A ty? 108. Kolikátýho jsi se narodil? No mám. Rok. Nikdy nevíš, já jsem. Na pětka já mám 4%. Co? Mám 4%, kolik máš? Málo. Počkej, zeptej se Tomáše. Ty ne, mám 4%. Tak se zeptej Tomáše, on to má mít nabitý. Víc ne. Jo, on má hodně. Má stovku. Jo, má málně ještě. Máš ještě něco. A je to. Kdo se to má bolet? Babuška. No odprší. A ne, ty jsi spustila tu pršku? Aha. On teď sprší. Co? Dodělala? Hm? Dobrý. A. Já jsem trošku udělal. No, tak jí postoval, ty chceš ty. Nech jsem to dělal i kosti. Ovci, nečum, a yes, jo. Yeah. Jsi zabil, pravda. Ale je na něj dvě. Mm-hmm.
Co? Masz lopatu? No przyjedę, no, no. Spíš? Aha. No vlastně zase. Nebude? No. To neznáš tří. No to nevypadá jako dvoře. Ty co to má hrát s nami? Ne. Já uslyším. Máme, že to dělá s telefonu. To ví každý, vy a ne. Že to dělá s telefonem. Tohle, ty zvuky. Ne, nekdy.
Du siehst es das Maisknoblauch. Ja, aber immer haben sie jetzt in dem Rubel liegen zur Bahn, da? Da war ein Posaunio. Ich neide an der Tour. Da gesagt nicht die Jet-Equipe. Ich gehe Uni. Aber ich mehr. Einfach da mit der Equipe. Da dick. Hat er die Equipe. Wenn ich die... Wie ist das? Du bist ein Gipfel, aber... Was ist mir noch mit Siri? Na ja, so das... Was ist mir so, Bella? Was ist geil? Au! Ja, und... Ich gehe jetzt immer schon auspinken auf. Na, mach schon. Schuss mir auspinken auf. Na, na, mne. Oh! Oh, so wird es doch kusseka. Tak. Уже выпьем на мене на тачені. Ой!